Minule v Ninjago jsem tvůj přítel. Zelený ninja. Legenda nelže. Už nejsme přátelé. Od začátku se snažil, aby se hadi stali tvými otroky. Lloyde Montgomery Garbadone. Co teď s ním? Už vím přesně, co uděláme. Prima uvádí. Epizoda 5. Skrytá hrozba. Hele, Kaji, Cole překonal tvůj rekord. To jsi měl vidět, bylo to opravdu úžasný. Ty asi myslíš legendu Sitar. Tohle je souboj pěstí 2. V mé hře mě nikdo nepřekoná. No, splet jsem se. Zatím. Co? Koule? Polévka z bobulí, můj kulinářský vrchol. Hlavní je držet se receptu. Viděl jsem, jak Jay do té polévky sype spoustu koření. Já mu říkal, ať to nedělá. Čau, Koule. Jayi! Tak se na to podíváme. A co takhle stupeň 2? Hele, Jay, viděl jsem, jak ti Zane toho robota opravuje. Nejsi expert na roboty? Zatím, kámo. Počkej! Co? Ne, ne! Zejde! Ahoj, Lloyde. Co tě sem tak brzo ráno přivádí? Mám Kajovi donést jeho ninja oblek. Prý ho hodil do tvého prádla. Tady je, díky. Nestačí ti, že uhraješ rekord? Ještě mě chceš zesměšnit? Víš vůbec, jak dlouho jsem to vařil? 3 dny! 3 dny! Existuje nepsané pravidlo. Nesahej na cizí roboty. Jak mám asi v tomhle budit hrůzu? V růžovým? Já jedinej mám šanci dosáhnout v té hře. Já mám rekord! Tak to zbyl ty? Hoši, mám právo prvního! Ne, nemáš. To já ho navedl, součást dnešní lekce. Chtěl jsem vám ukázat, jak ničivou moc mají pomluvy a že unáhlené závěry vedou jen k trablům. Napadlo vás zjistit, jestli jsou ta obvinění pravdivá? Bez urážky, sensei, dovolte mi vyjádřit svůj názor. Dnešní lekce je chabá. Jo, proč nás nenaučíte, jak znehybnit nepřítele prstem, nebo podle tiku v nose zjistit, že lže? Protože ne všechno učení spočívá v boji. A taky jsem někam založil svou moudrou knihu. Tuhle moudrou knihu? Byl to bezva plán. Kdybys mi to celé neskazil, ty jeden... Pokud jste s tím šaškováním skončili, čekám na můstku. Myslím, že jsme ještě nevyřídili ten problém s hady. Konec. Nestačí, že jsem pod jednou střechou se synáčkem mstiteli. Já tady mám i sestru. Už je toho dost. Myslel jsem, že tohle je pouze centrála ninjů. Uvědomuješ si, doufám, že tě slyším. Konec. Zatím víme, že Pytor ukradl Lloydovi mapu Doupat a teď se chystá otevřít poslední 2 hadí hrobky. O tom mi ani nemluv. Pytor je teď naše největší hrozba. Jestli ty hrobky objeví dříve než my, pak nevím, co nastane, až se spojí jeho lstivost s těmi osvobozenými kmeny. Hrobky mohou být kdekoliv. Bez mapy Doupat si můžeme na tu naši tak házet šipky. Skvělý nápad, začínám! Tohle jsou místa, kde leží hrobky Hypnobrajů a Fangpirů. Pokračuj. A tady je ta Pytorova. Dlouho jsem si lámala hlavu, proč byly jejich hrobky umístěny právě v těchto 3 místech. A na něco jsem přišla. Všimněte si, všechny 3 přesně kopírují Ninjago symbol hada. Takže zbývající 2 hrobky budou tady a tady. Páni, ty jsi hlavička.
A o tom někdo pochyboval? Nemáme čas. Kai a Jay se vydají k hrobce Venomariů. Cole a Zane zase k hrobce Constrictajů. Tohle si vemte. Jestli narazíte na Pytora, hodí se vám. Hodně štěstí, hoši. A co budu dělat já? Jo, co budeme dělat my? Nio, potřebuji, aby si zůstala a dohlédla na Lloyda, aby zas něco neprovedl. Jistě, sensei. Jdeme, hoši, vyřídíme ten hadí klub. Konečně! Jdeme na to! Jdeme! Kde pak si, Pytore? A co máš za lupem? Kruci, s autem přes schody nemůžem, dál musíme po svých. Ale tohle je hora 1000 schodů. Já myslel, že spěcháme. Tak to vezmeme s kratkou. Nejsem na tebe moc těžký? Jsi jak peříčko, růžovko. Už tam budem. Tady ne, padají kameny. Vy jste se zbláznili, spadnete. Zdá se, že nás Pytor předběhl. Měli bychom se tu porozhlédnout. Dej mi chvilku. Jdi radši napřed. Hadi nevědí, že se pozdech nekreslí? Tyhle obrázky popisují legendu o jediném spojeném hadím kmeni. Ale ti hadi spolu přece celá staletí bojovali. Tady je napsáno, že jakmile se spojí, najdou 4 stříbrné tesáky, které znovu oživí bájného požírače, zlého vládce, který spořádá zem a den promění v noc. Tohle vyčteš z těch mrňavých obrázků? To vůbec nevypadá dobře. Jestli už tu Pytor není a podaří se mu sjednotit kmeny dřív, než ho najde Kai s Jayem. Uklidni se, Zejne. Jsou to hloupí hadi, kteří věří pohádkám. Když už nic jiného máme... Cítil jsi to? Co? Něco pod zemí. Ani hnout. Už jsem vás očekával. Pytor vás nechá pozdravovat. To si na nás čekal, abys nám řekl tohle? Ubohé! Ještě uvidíme, kdo z nás je tady ubojí. Růžovko. Růžovko mu říkám jen já. Zejne, chyť ten provaz. Koule! Zejne! Zejne! Ninjago! Hele! Hele! Omotám tě kolem tohohle. Výborně! Díky. Ale jestli na nás čekal, pak Kai a Jay míří rovnou do pasti. Rychle, mizíme odsud. Fuj! To jsem nebyl já. Jsme v toxických bažinách. Má to větší grády než koulovo chili. Fuj. Musíme si pospíšit, než se tu objeví Pytor. Co? Vypadá opuštěně. Asi jsme to minuli. Mrkni se. Říkají, že zelený ninja jsi ty. Já ale tvrdím, že jsem to já. To já. Co? Neměla bys lidi takhle lekat.
Kdybych nebyl dobře vycvičený Fuj! Jay! Ne, já jsem skutečný Jay. To není dobré! Jay! Jsou tady samý skřeti a perníkoví mužičci! Hele, nemám potuchy, co vidíš, teď tě ale nemůžu ztratit. Potřebuju tě. Nikdy jsem s 5 lidmi nebojoval! To je konec! Má někdo zájem o výprask? Yeah! Ne, přece si to celé nenecháme pokazit hudbou, že? Mám takový neblahý pocit, že vás 4 vidím asi naposledy. Jestli jsem dřív neměla rád draky, tak teď zas nesnáším hády. Počkat, vidíte to? Kouzelný létající provaz. Vyšplháme po něm do bezpečí. Páni, ten jed Venomariu má ale sílu. Ať se nyní stane cokoliv, bylo mi ctí s vámi všemi bojovat. Mně taky. Jo, i mě. Hele, co? Kouzelný provaz, ha? Rychle, pohyb, šplháme. Kdo jsi? Cíl Python zaměřen. Zacílit a střílet. Kdo ty jsi? Co takhle nejlepší věc, co jsme viděli? Santa? Díky, tajemný bojovníku. Vděčím ti za život. To od tebe nebylo hezké. A pak, když jsme ho chtěli zmáčknout, objevil se tam obrovský mechanický robot. Samuraj. Byl to samuraj. Samu co? Samuraj. Ze všech nejvyšší forma bojovníka, který slouží svému pánu a vlastní čest je pro něj nade vše. Byl nejméně 3 metry vysoký a ze všech stran z něj čouhaly úžasné zbraně. Vidíte sensejovi vousy? Plní se jako hadi. Za jak dlouho přestane jet Venomariu působit? Už to začíná být otravné. Nenechme se unést samurajem, soustřeďme se na důležité. Všichni hadi jsou venku a jestli Pythor kmeny sjednotí, pak se podle legendy objeví bájný požírač, co spořádá zemi a... Jaký bájný požírač? Ať je to, co je to, radši bych to nechal dusit pod pokličkou. Za všechno můžu já. Kdybych nevysvobodil ty první hady, tohle by se nikdy nestalo. Minulost změnit nedokážeme. Ovlivnit budoucnost ano. Vlastníme přeci velmi silnou posvátnou flétnu, takže... Jo, pokud jde o ní, Tak nám ji Pythor ukradl. Poslední posvátná flétna je pryč? Potom jste poslední naději Ninjagovi 4. Senzor teploty něco zaznamenal. Hadi asi budou někde poblíž. Ale ne, Ninjago City? kolik jich tam je? Vypadá to, že všichni. Pythor se je snaží dát dohromady. Jděte, všech těch 5 kmenů se spojit nesmí.
Ninja Go! Už se toho musím zbavit. Neboj, to brzy přejde. Zatím se o tebe postarám. Zbožňuju vůni země, když se na tebe valí uprostřed noci. Ninjago City. Úžasné. Tolik jsem o něm slyšel vyprávět. Největší město v celém Ninjago. Vždycky jsem sem chtěl. Já zase snil o tom, že se tady objevím na billboardech. Ty taky. Jo, to i já. Hele, jen tak na okraj, kde jsou ti hadi? Pokud se nepletu, měli jsme přistát uprostřed hadího sněmu. Fuj, já nesnáším hady. Pro sjednocení všech hadů je ale potřeba mnohem víc než jenom slova. Určitě postačí, když jim ukážu ten správný směr. Už na tebe čekají, Pythore. Dobrá, začneme. Přátelé, nepřátelé a nepřátelé, co se tváří jako přátelé. Vítejte zde. To je ale hadů. Co budeme dělat? Mám jeden nápad. Pojďte za mnou. A co konstriktajové a jejich pověstná kravata? Už mě konečně pusťte. Legrační a také velice pravdivé. Ale teď už zase trochu vážně. Důvod, proč jsem svolal tohle shromáždění, je, že nás dobří lidé z Ninjago zákeřně uvěznili v kopkách a já jim to dobrodiní rád oplatím. To vypadá jako super plán, jenže hypnobrajové ho překazí. Kdo tohle řekl? Ty lživý tesáky tě kousnou do zadku. Jistě pijí svůj vlastní jed. Ze všeho hrabání jim hlína zatemnila mozek. Co to znamená? Proč mě neposlouchají? Ninčové, neboj se, vyřídím je. Zejne! Co ty na to? Tak co, chytil jsi je? Kromě jednoho. Prohlédni každou skulinu. Jestli je to ninja, potom může být kdekoliv. Pochopte. Růžový ninja! Jeď, Růžovko, jeď! Tak, a padáme odsud.
Co takhle? Úžasná ledová jízda! Ninjago! Ledová jízda. Výborně. Jestli chceš kmeny sjednotit, musí se víc snažit. Dej ty pracky pryč, hned! Ať už to v moudré knize bylo nebo ne, využili jsme ve svůj prospěch ničivou sílu pomluv. A hadi jsou teď od svého záměru spojit se o dost dál než dřív. Bez Zejna bychom odtamtud vyvázli jen stěží. Mě neděkujte, to Lloyd. Kdyby nebyl tak šikovná pradlenka, jistě by mě našli. Hele, musel jsem to vyprat 20krát, ale růžová je definitivně pryč. A jako svoji omluvu jsem ti, Koule, donesl plechovku puráku. Jo, nemysli si, že mě takhle oblafneš. Jakmile ji otevřu, vyskočí na mě hromada hadů, co? Jasně, ne díky. České znění připravili Libor Bouček, Marek Holý, Petr Burian, Ladislav Cigánek, Petr Neskusil a další. Zvuk Richard Tomíček, dialogy a režie českého znění Martin Velda. České znění vyrobilo studio S pro Alfa CZ AS.